Ahoj, já jsem David Houska a věřím, že dám jeden gól. Ahoj, já jsem Jirka Texo a doufám ve 4 góly. Ahoj, já jsem Tomáš Zahradníček a byl bych rád za 2 góly. Ahoj, já jsem Manci a dneska jeden gól. Otevři to, Manzi. Poslav si to, jak ti to vyhovuje. Nevymýšlej nic, normálně to tam dej. To je on. Ne, ty vole. Byl zastřelovací takzvaný. Lidu. Takže se zastřelíš ty. Ty vole, dobrý. Yeah. Může to jenom jednou spadnou, Manzi. Manzi, Andrea Pirlo. The architect. Ty vole. Manzi, pokus dobrého. Je to jenom to, že spadnou. Musí to jednou spadnout. Manzi. Tak 16 už nedáme, no. Ty vole, ještě. Máš jenom 4 biče. Ty vole. Fuj. Je velká marotka v týmu, no, tak to prostě kupujeme my, no. Je to jenom tady. To je v hlavě všichni. Ne, to počasí dělá svoje, to vidíš, jsme zvykli na jiný klima. Ty p***o, vole. A centry máme dobrý, si myslím. Počkej, ještě jednou ne. Ještě jednou jdeš, 4, no, ještě. A důležitý jsou body. Jo. Ty vole. Už tam je lehká nervozita. Dívej, teď. Nic. Ty vole. Levon? Ne. Levon? Jo, dobrý, jo, dobrý, jo. Ty vole, my jsme na nula. Auzi? Je to kdo? Aspoň jeden trápí, pěkně jeden. Ne, dva musíš dát. Tři, vole. Tak aspoň, ať vole, se vyrovnáme. Tak, jako musím. Já, jo. Ty vole. Jo. No, taky když my se taky rozpilujeme, tak jepa kravinama. To. Jo. My dáváme tyče samý, vole. Hmm. Ty vola, to je hrozně. Já si myslím, že to jsou neregulární podmínky tady tohle. Ty vola. Ale jako nevím, co dělám špatně úplně. Já se nevím, že jsme z rohu ještě nedali gól. Nech toho. Zápas je to. Jo, dobrý míč. Je tam. Ty vole, dobrý. A tohle tak za 5 bodů. Fuj. Tak ještě tak jeden gól, tak to je jenom ostuda, tyjo. Dneska velký špatný. Ale berme to pozitivně. Je na čem pracovat.